Co to je? Co se mu stalo? Hej, dobré! Hej, co si? Bacha, utíkejte! Kluci, a proč vlastně utíkáme? A tam je bezdomovec, on mě chtěl znásilnit. A že tam nikdo není. Byl tam. Že jsme se tam dívali, nikdo tam nebyl. Nebral si On se asi teleportoval. Kluci, ale jak jsem tam byl, já jsem prostě na lavice, jsem si prostě sám povídal. Cítil jsi to? Jo, na ramenu, a ty? Jo. Kluci, co děláte jako? Mám řekl šáhl. Fakt. Jo, tady na ramenu. Zbrojte! Potřebuji srát. Já si vás chytím. Jen se dosedu. Hoši, zapomeneme, co se stalo v parku. Zapomeneme to. Co, jak jsem skočil takhle ten parku, tak mě to prostě jak kdyby poznal, mě to prostě shodilo. Sami mi jak to skočil, to bylo katastrofa. Ale já jsem tam... Uši, proč je furt tak mladý, jo? Počkejte za náma. Počkejte, radši. Vezmi to. Hej! Pojď k nám, Dustine! Mojka, co ti, proč se tak podpeš? Proč za náma chodíš, Bora? Moc smrdí. Moc smrdí, já jsem, Bora, byl Co chceš? On zmiz. Byl si být zrovna zvíz, ty koště. No, zmiz. Ani smrdí na Pak sem. uvidíte, já si vás chytnu. Smrdíš jak koš. Pak se vás chytnu a znásilním vás. Myslím, že to myslel vážně. No. Jsem myslel, že to je také teplo už. A měl jsem to prostě ostrov. Já taky. Já taky. Ale za mě to bude Já jsem chtěl vyskočit. Šel jsem ostrov. Šel, vole. Šel. Už jsi prostě přišel, to si tady je, vole. On smrděl jak malý kosa. To máš Ale oši, já nevím, kdo to byl. já taky ne. Oši, tak jdeme někam, pojďme. Jdeme někam. Co to bylo? Neděj si z toho srandu! A to samo! Debile, víš, co tam, nevím, co se nám děje stát. Já si je pochytnu. No, hoši, jak to vidíme půjdem domů, nebo co? Já nevím, Jako jo. Dík, hoši! Co? Hej, to ten... Hej, to je ten bezďák. On už tak před hoši šel. Hoši! Umřel. No a hoši, co tam dělá vedle nás? Já nevím, ale ty všechno ruce budeš dál. Hoši, jdeme pryč. jdeme pryč. Asi koš... Hoši, jdeme radši domů. Jo, je strašná zima. Moc tě prosím, slavný Kristus, Pane. Moc vás prosím, Pane Kristus, aby mě nikdo nestrašil a aby mě nikdo neojebal. Prosím, aby mě nikdo neojal. Pojebiště. Prosím, Pane, povolí. Prosím, aby mě nikdo neojebal. Hej, to má být jinak, to má být na stop. Ještě jednou a obráceně. Pani Marie, jméno Otce, prosím, aby mě nestrašil.
prosím Marii, prosím, na otce, aby mi nestrašil, dám ti za to kytku. Boha. Ujedu ti. Kde? Prosím, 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 Pane Boha. Hoši, čekejte! Čas. Čau. Hoši, vidíte to? On se tam honí. Jo, já můžu lizat koule. Justine, co to do tebe vyjelo? Co to je? Co to je? Au, můžu ti vylizat koule? Ty uchylo, ale já si čistím boty. Že to máš aj tak špinavé. Já jsem asi fakt barvu slepý. Já zapomím právě teď. To nejde. Musím to dozdít. Když jak spadl. A smích vás přejde. Hej, ty si nepamatuješ na nic? Ne. Ty jsi takému bezďákovi, nebo ty jsi říkal znásilnění bezdomovca, víš o tom? Co? Ne. Sebo, řekni mu. Je to pravda, že jsi mohl lizat vajce. Co? Ne, co je to fakt pravda. Ne, já nebudu uchyl. Je to pravda, tak asi nevíš co. A dopadl si zničenec sám na zem. A byl tady někdo a zničenec zmizlej, že spadl chtěl se odrazit ozdi a spadl. A ty si ležel na zemi. Takže ty si na to nepamatuješ. Ne. A teď, hej hoši, prostě jak se tady objeví ten uchylák, co jak se furt násilník. Jak včera se tady objevil. Prostě už musíme udělat nějakou past. Musíme ho nějak chytit. Já to už nedávám. Hej hoši, já jdu čurat. Jo, Dele, ale pohni. Prostě začíná už dlouho a prostě jde si strach a straší se zásadní malé děcka. Tak když se Prostě musíme něco udělat. Oni jsou tam a teďka ti řeknu informace, co mi řekli. Takže dělají na tebe past, chcou tě zabít, takže si dávej pozor. Daj si velký pozor. Dáme ten velký plán, co jsme si vymysleli. Jo. OK. Justy! Děj, na co ti musíme říct. Co je? To musíme teďka už nějak zaútočit prostě na něho. Co jsi tam dělal půl hodiny? On je vedle nás. Stůj! Nebo tě zabiju! A znásilním tě! Počkej, já chci si o slovo promluvit. Počkej, mám! Co ti je, Justine? Dáme ten velký plán, co jsme si vymysleli. Jo. OK.